Kampaň místa v Litoměřicích Přátelská seniorům organizovaná zdravým městem a komunitním plánováním sociálních služeb Litoměřice ve spolupráci s partnery opět zaujala. Jednotlivé akce určené seniorům starším 60 let v rámci čtvrtého ročníku kampaně probíhaly od 26. dubna do 2. června. Celkem se kampaně zúčastnilo 105 seniorů. 57 z těch, kteří absolvovali minimálně 8 akcí ze 17 nabízených, obdrželo 15. června ocenění z rukou starosty Ladislava Chlupáče a místo starosty Pavla Grunda Domě kultury při pravidelném setkání seniorů. Nejstarší účastnicí byla 86-letá Libuše Mrvíková, ale těch z těch, kterým je 80+, plus, nebyla jediná a také jich bylo několik. Účastníci kampaně se letos mohli podívat například do prostoru radnice, kam se normálně nedostanou. Navštívili kancelář starosty, obřadní síň, ale i kancelář s dřevěnými renesančními stropy. Mezi novinky letošního ročníku patřil Aqua aerobik, prohlídka Kalich Arény, muzea, přednáška o životě seniorů v Keni či aktivity na dopravním hřišti. Nechybily ovšem tradiční akce jako trojboj, utrati, petank na domském pahruku, návštěva hospicu, domova svaté Zdislavy a kostelů svatého Jakuba či třídící linky v prosmikách. Zdravě se vařilo u seniorů v Alšově ulici. Ochutnat mezinárodní pochoutky bylo možné na diecézní charitě. Nechyběl ani výtvarný workshop v Rozmarínu. Zlepšit kondici si účastníci mohli nejenom při výletu na skalici, ale také ve fitness beseda, kde pro ně bezva parta připravila plno netradičních aktivit jako yoga, alpining, skvoš, šifry a soutěže. Při letošním ročníku se zkrátka nikdo nenudil a seniori ve svých hodnoceních nešetřili chválou. Jsme velmi rádi, že se kampaň seniorům líbila. O tom svědčí i pochvalná hodnocení, která, která nám napsali. Třeba to, že jsou rádi, že se v našem městě na starší generaci nezapomíná a že je to důkazem toho, že nepatří do železa, že se dozvěděli spoustu nových věcí, protáhli si tělo, navázali nová přátelství, poznali nová místa, ale hlavně lidi, kteří v nich pracují a tím si posilují svůj vztah k městu. A že mají pocit, že někam patří, že o nich někdo a že se jim s tímto pocitem žije lépe. To jsme velmi rádi, protože přesně toto bylo cílem kampaně, když jsme ji na začátku pořádali. Proto veliký a obrovský dík patří všem organizacím, partnerům, komunitnímu plánování sociálních služeb, zkrátka všem organizacím, kam se seniori dostali a kde pro ně připravili přátelská prostředí, taková, že se tam budou rádi vracet. Všichni se již těší na pátý ročník kampaně a organizátoři slibují, že se budou přáním seniorů na návštěvu dalších zajímavých míst ve městě snažit vyhovět.